Dnes máme pro vás připravenou další výtvarku. V pohádce jsme slyšeli příběh o Berušce, která byla pyšná, ale díky Ferdovi a jeho kamarádům zjistila, že je něco lepšího, než být pyšná, že je lepší být, mít dobré kamarády. A my si na připomínku toho dobrého přátelství uděláme takovou krásnou kolonku. Podívejte. Máme na ní Berušku. A my si dneska společně vyrobíme ještě Ferdu mravence. Co na něho budeme potřebovat? Zase budeme potřebovat tvrdý papír, lepidlo, nůžky, fixky, pastelky a navíc ještě cvakacího koně, aby nám ta čelenka dobře držela. Nejprve si nakreslíme obličej Ferdy mravence. My ho máme tady takto. Já jsem si to pro vás připravila. Základem je kulatý obličej. A to tady Berušku, podívejte. Kulatý obličej, doděláme očička, pusu, vlásky, tykadýlka. U Ferdy mravence je to velmi podobné. Místo vlásků má navíc šátek, který si později vybarvíme. Pokud si nakreslíme obličej, nakreslíme si ještě ze dvou stran těličko daného broučka s nožičkama a s dvouma kouskama těla. Když to máme takhle připravené, tak to vystříhneme. Takhle to máme nachystané a už to zbývá jenom nalepit. Já už jsem si nachystala proužek papíru a na něj si to můžu takhle přilepit. Možná si můžete, když se podíváte na Berušku, tak ta Beruška je dokonce z jednoho dlouhého pruhu. Tam jsem to ani nerozstřihávala a mám to v jednom dlouhém pruhu, který jsem si pak na naši čelenku přilepila. Pokud se vám nechce vystřihovat, a přesto byste chtěli mít takovou krásnou čelenku, tak stačí vzít trošku silnější pro papíru a toho Ferdu mravence nebo Berušku si tam prostě nakreslit. S tím, že hlavní bude ta kulička ve formě hlavičky, uděláte tykadýlka, uděláte očička, Ferda má blízko sebe, uděláte pusinku. Hop. A už je tam Ferda mravenec. Stejně tak tam můžete dokreslit pak to tělíčko. Složička. Děti vám s tím určitě rádi pomůžou. Proto máme ty pastelky a celou tu čelenku vám můžou krásně dozdobit. Stejně tak můžou vybarvit Ferdovi mravencovi šátek do červená, anebo ho udělat krásně barevný, duhový. My si to společně teďka nalepíme a přilepíme hlavičku, přilepíme tělička. Klidně můžete posunout těličko trochu níž, aby nožičky, podívejte, byly takhle v prostoru. Bude vypadat, že ten Ferda mravenec nám po té louce utíká. Potom vezmete proužek papíru, poměříte hlavičku. Já ji mám trochu větší určitě než děti, vy nebudete potřebovat takový pásek. Zahnete, vezmete koníka, secvaknete a máte to. Pokud nemáte cvakacího koně doma, můžete k tomu využít třeba sponku, nebo to jenom slepit. Uvidíte, co vám bude držet. Tak přeju, ať se vám to podaří. Kdo byste chtěl, tak na závěr videa máme šablony, podle kterých si můžete Berušku nebo Ferdu mravence vyrobit.